Mám iba full iron, no, Já tady mám nič viacej. sršen, nebo co to tady Až tam aj 15 dělá? goldov, keby niečo, aspoň Já neuspokojí. bojím, já dej tady mi mám nějakou krumpáč. sršen, Díky, nebo díky. co to je? Nie, nie. Taky pěkné a ouřej debiláček. To byl kalif. Jak tady přišla máma. Slyšeli, no. To som mala nepočuť. A mám úplně nadávala, že... Prosím? Hej, to vystřihneš, ne, jak přišla máma. Nie, to tam To nedám. je na začátek videa. To je ešte zaslední, nie? Tak jako co mám dělat, já myslel, že to je sršen, ty vole, že mě to zabije, no mé. Bodaj, Kámo, teďka nebude jak nebudeme chodit po schodech, ale bude jak jako kalifa má. Ja na to niekto dva... Ako? A potom spím. On má luk, Radko, on má luk, Radko. Ty čičo. Ty čičo, já mám 3 hápka. Lutý hele, máš toho hýla. Ja Lepší taký, ako ktorý sa. bol už týka reinštalovaný a taký, ktorý má trošku... What the f... A má To šubu. Takže čustí, já si tam další výrazku, to komentovaná jmény s Radkem. ahoj. S Pexíčkem. Tus. S Kalifou. Plus. A s Ludhillem. Ahoj. Ještě tu je Melon, ne? Snema. Jo. Já nevím, jestli na to... Tady nějaký ubožák má zase luk. On se po něm dej, ty ve. A jaký ubožák. Aha, lutelný, no. Ubozak. Ubozak. No, ako... Ludhill. Lodil. Hej, buzerant. Podľa Hills mapy. Ludhill. Vexíček, teď to začal tak před 20 sekundama, Vexíček už nežije. Asi. Ale tak on mi to zase vyžral. Ale ty Vexík si melo. hodně ukludníme sa nervózní přece. člověk, Ano, uklidníme sa. ten. On, Už se jde víc spát. on, No ten Iron vyžere Block- Iron. Ale to je skučelka, máš stačí vždy to uploadeš. Nikdy. Kámo, dostal rek, ten týpek ani nic si nedal. Nepoznie to nejakú dobrú hru na mobil. Asi zatiaľ sa stiahnem. Co si stáhneš, heky? Hej. Clash Royale, piče. Hral som to 15 sekúnd, či 15 minút, pardon. Já jsem to taky si stáhla, pak mi to přestalo asi po 5 minutách bavit, tak jsem to přestala. Som si to nestiahol, mne to, vieš, mne to internet Ty nesmel. zahrát Clash of Clans a mít družin. Ja som hral Clash of Clans, to je dobrá hra. A ja? Ja som to tryhardil. A ja som, Áno. ja som to Ale prehradil tak asi musíš mesiac. A to bolo Klan s všetko. družinou. Ja s družinou a to tak... Ja som mal najlepší tovno hal. Celá družina to budete v klanu. Nějaké gengy z družiny tady? Ono... Ako... To je- Teď jsem Lomeno no, teď tým jsem- a... hej. No. Teď jsem přišel z Hej, toho. aha, pojď mu dodat někdo relok. Tak mu dáme, čekej, Já já si si mám počkám. enchant, no. A to jsi měl říct, jsem myslel, že jsi s náma v tým multi. tak ako keď... Čekaj, já jsem to Ja říkal. počkaj, sme tu 6 na tým spíku, nie? A Já tak, jsem teď... jo. No tak keď napojíte 6, jednu, či 5, pardon, bezo mňa, tak sa Tak niečo čekej. že sa nenapojí nikto. Já ti dám relog, jo? 3, Ono sa 2, nás možno dostane o 1. chvíľočku. Teď. Teď 4. No tak nič. 3, 2, 1, teď. Som tam, ďakujem ti. No, nic. Dobrý chlapec. Už nás potáháš s těma hekama. Hej, Za to nás ide stahať. Na to, že to je moja prvá minihra dneska. Jasně. A kde jste vzal, že má hacky? Že sa niečo vyhovorí. Radko říkal, že má v minimapě. A nemá, No, však já jsem proti němu chtěl fight a nemá Hej, hacky, myslíš, že to vole. nevíme, že nemá heky? No zistil som, že po reinštalovaní počítača mi trošku nehituje Minecraft. Že ti to nehituje Minecraft? Nehituje, ja mám také šťastie, že vlastne utekám a taký pumpkin sa rovno spadne predo mnou. A ja čo tranem Ludhillovi, počkej. Hej, ďakujem, čo mi traduješ. Irony. Ty respekt. O, díky moc. Taky, no dobré, už mám. Zhyla, Já věř mám si na taky mém prvním videjku. Fear is backed. Zhyla, Prosím. věř si na mém prvním videjku. Oh, Normálne, Na Jež tým ma je lapsa nezaberou. normálně. oh. Kolikatka to je, když tak? Šestka? Dneska, že sa Sedm- pripojí späť cez 17. emeraldový blok. No ne asi. No ale tak ono to nejde většině. Jaj, že áno, poznám tak Jaký replay. stolík. Co tam bude Boycraft. píše. Myslel jsi Boycraft? Hele, Ludhill je slavnej. Jak to říkal Radko předtím. Radko mu závidí. Nazi. Radko má nejlepší video. Odhlaně, nevím jak se to jmenuje, to tvoje video. Zavidíš to. No, Panacku. Panacku. Hele, panáčku, nedělej na mě ramena. Ty dela Bez check? Nedělej Co je? na mě ramena. Skill? Ja už mám věci, takže ja idem Jo. nabiehať. Aj v angličtine? Skill, lolo. Vexíček má to v angličtině. Napsala I am good.
Nie, Hej, to, já mám A my strašně to, dobrý. to jsme se učili v první třídě, no veď. že narážet na něčím A úplně když ho jiného. říkala, až napíšu, jsem dobrý. Ja som dobrý. Luci chlapy si mu sebral kamarády. Hej, nie, vy ste, nie. Radši nic. Nie, tam sa spýtam, kto kúpil Origo? Moja mama. Fakt. Mami! Telefónne číslo, PIN kód od neviem od čoho, od niečoho. 0907, ďalej ti už nepoviem. Pinkot od ledničky. Hlavne, že PIN kód má 4 čísla, ale pohoda. Či ja pokiaľ dobro viem, nie? A Radko tady nějaké telefonní číslo tady diktuje svoje. Mami ne, čo je moje? Nevím. Tak mám bude otravovať. Ideme urobiť prank na ňu. Prank. Nějaké prank koly tady. Tol prank. Jsi calo prank. Zahráme sa na Teraz datla. akorát vyhodíš, ale tak počkaj, to povred chceš to uhlu? bordel. A teraz vyhodíš full iron, ale no. Hej, pojďte Radko, napravo ty jsi se u mnou uhlu? někdo. A už tam jsem. Rad QO, pojď se mnou. Rad QO. A Mě kam? nenapadlo říkat mu Rad QO. Havilo. Kalifo. Hamilo. Co je? Co je Kamil? pejsk? Co je pejsku? Pejsanku, hej. Já jsem ofecka. A kdože Aha. si dá Shadow Vlčák? Vulč. Kým to říkal? To kdo říkal to Damesedra nebo Kamesedra nebo jak se jmenuje? Gamesedra. Damesedra. Game Destra. Já jsem řekl Gamesedra. Gemedestra. Game Destra. Demedestra. Game A já, Destra. jo, já nemám žrádlo, vole, hej, nemůže to mi někdo trade? Nie. Jídlo? Ne, Jak se jmenuje? Dej mi jídlo. Už ti dám, počkaj. co jsem tady? Jsi z nějaké somálské rodiny nebo co? Tak Somálsku nemajú jedlo. Díky, To je každý tak mi dal pravý, on nemá každý jídlo. mi dal, To je úplně neznáme každý slovo. mi dal jedno jídlo, Já jsem ti dal dva. koláč. Jo, Já ti těž tak pošlem Kříček jednoho, mi dal 0. Pošlete, každý pošleme jedno jídlo. Aký No. máte kit? Jeden like, jedno jídlo Heal. pro kafil. Healer. Jo, Jo, jeden jo. like. Jak, Radko, jak milíček, jeden like, jeden stolík pro Radka. Miloun, hitni ho, Miloune. Dělej, hitni ho. Nehituj ho, neklikej na něho. Bože! Počkej, chcete hell? Hej, ale pomoc jako nám hapka. Rad QO, pojď heal, dáma. Dávám, piju. Já chci heal, ale A kde ste? tak dík no. Tak si musí být rychlejší, nebo on by mě trefil, abych byl trochu down. Zamiel. O, A neviem, je že tu to bude jel, prvý ten kill. Mikey, Ten snittujte, ten Mikey, ten Prvý Mikey. kill. Nech toho Aha, no. Mikeyho. Tak dík Tak no. jako. Mám to. Ja som legit player, chlapci. Hej, nechceš náhodou můj knockback? Ne, nechci, ty mi moje věci a teda mi dej. Second kill. I don't... No. Jo, Přijme, Hapko. rychle. Ne, mám. Ako ma mohol zabiť? Ja som umrel. No, Ten já Dave má to... moje veci. Ako mám pre teba nejaké veci. To také full iron, no. Dave Nějakou má tu moje sharp veci. jedničku, no. Počkaj, to bola 60 tiež dobrá Já vec. miluju ovčák. On zdrhl, no, tak máš smůlu. Ovčák. Poď tam, bože, neboj sa. Ja milujem sám seba. Jsi mi nedal ale krumpáč, Kalifo. No ja som prišiel o veci, fakt dík, bro. No, poď sa nejaké veci, ja vám niečo hodím. Ja dám. Dělka, Kalifo, dej mi HD. krumpáč. Trade, a ty povieš, že to je Radko. Kalifo. Nech sa páči. Mám iba full iron, no. Já tady mám Nič viacej. sršen, nebo co to tady Až tam aj 15 dělá? goldov, keby niečo, aspoň Já se neuspokojí. bojím, Kalifo, já dej tady mi mám nějakou krumpáč. sršen, Díky, nebo co díky. to je. Nemá zač. Slyšíš, Kalifo, dej mi krumpáč. Já tady mám boje A nějakou tak ale čo ideš po sršen. A mne? sekeru mi dej. Je to niekto vrezák? Aha, mne to ten typek vrátil. Daka. Hej, já tady mám boje sršen, co když mi píchne? A sekeru mi dej ještě, já nemám, já jsem neměl. Mne to A ja ten som typek tu- vrátil, ten, ktorý ma zabil. To je Luty Hillův Camalat. Kto? Ja kamarátov nemám, robím si srandu. A já jsem Nie. tvých Camalat, ne? Aha. Já se bojím tady Radko. jaká včela, A to vole. A už já? s tím týmujem, jo, to je To je ten ten Mikey. Mikey. On je s nami tým, že? Ten Mikey. Prosím? Jo, je. A tak, Hej, sorry, pojďte mi dneska, zachránit, já prepáč, tady mám poď nějakou sem. včelu, já si bojím. Tak zjedz si to, no. Tak ale tak za to, že ty nehovoríš na Typek mi ty napíše, ne? spíkuníš. Zdravím do videa, přijď natačit, něco mám se to dozvěděl. Nech sa páči. Ne, děkuji a zaplať. Neďakuj, však Ty nám odrobíš. vyhlkni do bejsky, tady nějaký Roman. Tuto nejaký typ, ktorý je zalagovaný, ako... Pojďte mi povedz, už si... Hila, seš tu? Áno, som tu. Kde si? Podľa toho, kde? Vejste jich. No, ako je tu, ja vidím už, ťa pozerám, kde kilíš. Tak Mám buď vyšel 4, easyčko. tak potom mi môže jednu. Mi to dej. Tam utekám, neklamem. To už tvoj tatínek. Nie.
To byl Kalifa. To tam umrel nějaký Atkus. Díky za šarde Zojku. A to byla jenom jedna šra 4, tak nic. Ocem, ty Romanko. Pojď ani hit no tak asi dal hit no. Bože můj pol HP. Já mám 4. Potom se což použil heal no, že tak nevyžerem ti no. Tak nič no. Hej, ty máš heala a nic nehealuješ. No tak idem home no, tak jako... Bacha, full iron. Utekám jako vem, tak nejdem. Pojď. Tak jo, tak. Ne, a pomoc. No, Pojď sem. To ti nahádžem věci. Tuto. Ne. A máš mi zpět. Když to byl Jelka? meč nemám. Jdeme. Nemáš meč? Mě to někdo čoro. Hej, nezabije mě, Ah. čela. Hlavně byl nejlepší. Ty tě bodne, ty debile. Ale slyšeli jste No, to? tady máš On nás moc. nezabije, on nás nevě Hej, zabít. slyšeli jste to, jak tady přišla máma? Slyšeli, no. To jsem měla nepočuť. Já mám úplně nadávala, že Dík loot heale. mám utéct. Kurník šopan, ty lopa. Heal někto, za Já nemám 30 sekund, heal, zavidím bro. sám seba. Či milujem sám seba, tak som chcel povedať. Ja Mám som niekoho. zakopol. Mám pred niekoho fire přes jednotku, no. Ja mám pred ako startness 2 Pojďte farmy. prosím na ty helka, oni mají moje věci. Tak už jsme jich zabili, no. No já mám něco, Šačky, jo, mám Breaking tvoje 3. věci, mám tvoje Když věci. máš ty, tak mi to tradni. Juj. Dávaj. Ja mám protection 4. Topánky. Ja som Měl někoho šár zabil. 4? Šáč 4 a ještě tam ten fire bych chtěl. No, to smíšek, no. Poďte mi to pomôcť zničiť kvôli hile. Prosím. Si išiel domov? No tak jako... Na to, že máme ve Sharpness 2, by som tam asi vydržal, no. Pak asi čo ti tam pre nejaké veci. Hej, či- Ludla, mám Ja som to šiel tak tiež super. hamu. Prosím? Hej, to vystřihneš, ne, jak přišla máma. Nie, to tam To je nedám. na začátek videa. To ještě zasilní. Tak jako, co mám dělat? Já myslel, že to je sršen, ty vole, že mě to zabije, no mé. Vodaj, Kámo, teďka nebude jak nebudeme chodit po schodech, ale bude jak jako Kalifa má. Ja na niekto 2 irony pre mňa. Taký dobrý človek by to mohol byť, Žerácko. Já mám pro Ďakujem. tebe. Ako meč, lol, lúbkam ťa. A musíš si přijít k jelkám. Já Pojď. se kublu, Sharpness 3, milujem. stačí. Utekám, Aha, na on má stop. hacky, lol, nebo se úplně laguje. Tak Hej, help, někdo na meč? utekám, jako viem. Chci help, Oučak, podívej se. zvládneš to? Tak ahoj. Ten má hacky No, podle tak, mě. tak nič, tak Oučak, či Kalifa. Zagnaj tam Či- 2 irony, Někdo. na. Lot heale. Ja už mám Sharpness 3, ja už nemám levely. Aha, ďalší s lukom, hej, milujem ťa. Fú, proč jsem stával? Lebo si nesedel, lebo si Já nesedel. s Daveem teamuju. Protože vlátil Máte všetci fortune? Mám. Ale To je já potřeba fortune, jídlo, už já mám jenom mám. 2. Ludy, ty máš fortune? Mám. Nejaký melónik nemá. Nějaký melouník. Neutekaj. MSG sa dov. Ano. No. Já chci jídlo, tak. prosím, nemáte někdo jídlo? Nehituj ho. To je můj kamarád. Hej, nemáte někdo jídlo pro mě, prosím? Hej, hoši, já chci jídlo, já mám jenom jedno. To je gay s tím Please, lukem. chceme ona trade mi jídlo. Nože. Počkej, Dajte mi někdo prosím jídlo. Ja tiež chodím občas s lukom, ako, Mám prepáčte, aj- no. Hej, hoši, dáte mi někdo jídlo? Ospravedlne. Má zban. Prepáč. Nemáš Zban. zvukom. Má zban. Štyri zban. Kurník, M4 ban. antilopa. M4 suban. Šapto 4 mal týpek, lol. Já chci jídlo, ale utíhle nemám papu. Prosím, Majky, papu, zabijem chceš ťa. papu? Ja tu si čus. Ring sap. Poď za tebou. Tak nič no, tak. Myslíš, Že Majky Máte žije? levelu. A to je Majky, dávka. Šestné. Majky, Hej, co, vexíček On si nemá? nemá ani na TSku, Majky. Majú luk, nemajú luk. ja som ho Hej, zabil na schvál. Vexíčku. Co chceš? Koho som zabil? Já myslel, že jsi Zase. zabil už To jednoho on uhořel, to druhého jsem zabil já. Tak ja som myslel, že som zabil niekoho. Však Ktorý jsem zabil bol někoho, som? on uhořel. Že, no. Help, meloun. Za Tak tebou, mám ísť holám bokálami. třihápka. Je, dám ti veci Radko. Daveovi, poď sem. Radko má žíl. Rado. Nie. Hej, Ale máte někdo choď heal? do... Chuj, zlý človek. Tak, Soli zavízel, ale já jsem musel. zrazu, nie zrazu. Ja, Full Iron, Dave? Na. Ako tak tento Goblin CS tako... Dajme tomu, že má Serou trošku ty dobrý bulička, internet, oni no. furt je zvukem. Kam mě se jako Neřídím zabiju, se. tak ne, já ho nemůžu jít to přesto. Ne, Vidíš to? Tie blúžka dako z nás zabili, ja mám predako veci. Hej, Mikey, jo, tým, jo. on se tam má na ní otázku. Ano. Tam je Jestli jeden zabije, těžší tak- Irony. Tak Já ako, jsem no, se zabil díky v moc, reále. hej, ako, Keeper Hej, a cheat nějaký funguje. kid tady furt spamuje. Tam nejde položiť blok. Hej, to tu čo za server. Aha, nechce položiť blok. Aha. You are too blízko on Nexus. Ty tak to šarpne štvorku. Fuj. Kámo, ty jsi mě takový štěstí, že jsem měl nabitý heal, jinak bych cíp. Co jsi říkala, Aha. jak si to myšela 4?
Že či chcete takto Hele, šarpnúť. dívej, jak se to robí, jo. No ukáž. No ukáž. Mě to Wow. poslal Dave, díky Lemnovi celý tým. Cool. Můžeš mě být, abych si rád ten chant lebo Nemáš zač. A tak, Hej, hej, kolik máte levelu? 26. víc než ty. Juj. Teďko jsem zabil. 56. Tak A ty to máš... je do mě lukem. 46? Je nahoře, aha. Hej, To jsou ty hacky, to se Mikey. pozná. Já tu je. A pojď sem dole. Ty tu je melon? Mm. Sorry, No. Hej, Neprepačím, no. mě sere ta Ako- buzna, vole. A čo? No, půl HP. Půl HP, já nechci si moc 44. Melon strieľajú. Treba cíkať, chlapci. Tak utekaj. ano, Utekaj sa utěkaj, vymočiť. Rádko. On nemôže, lebo ma zabijú. Zabijú tě, tak Majky. poď nám dojel. Hej, Pojď pojďte sem. heal. Cool. Dával jsem heal někomu. Tak počkej, si položím Iron Block. Šup. Ja, sorry! Bože, ja Sorry, som zase bro. nechťa z Mikeyho zabil. Tak jsem se Chce někdo uchýlil, šatne strojku Fire? A jeho nechce vždy Jo, zabíjať chci já. Mikeyho. Please Ah. trade. Tyhle můžeš mě prosím kryt? Hej, kľudne. Jo. Ale tady než mi jídlo, Kalifo. Kľudne Jo, ti jo, tu môžem mám hodně urobiť, jídla. neviem, nejaký... A neskočí tady na mě Tady to- žádné zakázané věci, jo, Ludhila. Ty on Prosím? zapl na mě něco. Ať na mě tady neskočí žádné zakázané věci. Neboj sa. Jo Ja no. skúsim nechťa z Mikeyho zabijem. Hej, Hej, pojďte už, ľuďako. pojďte Já jsem hej, teďka taky hej, hitl pojďte Mikeyho. Idem stred, A mal Môžem. 2 hapka, ja som ho nechťa zhitnul. potom som Taky už doma. on mi vběhl před cíl. Ludhila, zdrhneš? Ja som už doma, hovorím. Já jsem No, tě ne. vyslech. Nie, prepáč. Budem hovoriť hlasnejšie. OK. Bo to zabudím, Hej, zabudním Zabij mě rodičov, za včela, nebo tračení. ne? Že co? Nie, by ťa poštípe, potom Hej. umreš na... Když mi teď nežitlo, tak tě nezabije. Potom budeš musieť si rýchlo polieky, ak nebudeš mať do 30 minút, tak umres. Haha. To je 10 minút? Tak ja som 10. nesmrteľný. Lol. Mňa raz štípe, ja som s tým... Já si tak bojím ty včely, brácho. To je srsen, prosím pekne. Fuj, A ty sa bojíš nejakého... Jsme za tým, Grian. Hej, ale když to mám doma, vole, když to je venku, tak si to nebojím, ale když je to doma, vole, tak mě to zabije. Ještě ti ukradne počítač, bacha na to. Hoda do záložne. Ale on mě to Ono ti zabije, radíš, jak to vole. hrať lepšie, nie? Já nechci, jo. Ako... Až tak umíš ty líp než ty. Co pak, Radko? Jeden dia. Běž pryč, Díky, už mám 3 nejdu. kámo, to jsem si vždycky přál. Ja mám 4. Mikey, to je Mikey. A ja jsem ubijam ho- Já jsem rukou. ho Tu. hitoval, ať nám nevyžírá diamanty. Jdu to zabít diamantem. A bacha má málo hápek, jo. Já ty si hraješ na motorku nebo co? Aha, on chcípne za chvíli. Ja ho bijem rukou, aha, čo? A vexíčku? Co je? Ty nemluvíš nebo co? Počkaj, on ma hitol mečom. A jeho melon zabil. Vole, Melone, vod a rejo do i. Lebo on nás mečom hitol, Mikey. Tak melon mu jednu klepnul. Klepnul ho. Klepnul. O, poď! Mě Jeden dia, klepne druhý dia, pepka. nekapni to. Tak ja ťa nemám rád, no. Tak ako... Tak jako. To chce ten diamant, nejak pre niekoho, tu máš Kalifa. Tam ham za Ne, já tebou. mám full dia. Tak nič, tak máš teda viac, no bože môj. Ja No. mám protection steel, haha. Hahaha, zavidím. Jo, oj. Latko neplenkuj. Ich ako Ne. chodí. Ja mám, aha, protection steel. Login Mami, boss. fú. Hej, já Co si si? XP z Mikeyho. Som si dával dole Jak to jedno brnko. něco, jak se jmenuje ten typek, It's Dave? Nech to ham Zdiehavé. formy. It's Dave. On mě ale pak zabije, vole. Nemá niekto pre mňa nejaké ham ako... Jdu na Redka, hoši. Tak dobré ham přeju. On miesto tebe napísal mne, že ďakujú, tak no. Ako... Tak poďte aj zozadu na mňa, aj spredu, však prečo, však... Ty to máš rád zase za Však předu, jo? áno. Taká grupač. Hej, Ako... On má boss helmu. Ako poprosil by som niekoho o ham, alebo Ty prosím rovno... pomoct Redka, on má boss helmu. Ja som Kto? blue. To Redko, mám ho. Ja mám boss laginy, ja som lepší. Kam on Ja měl ničím- boss helmu, to chceš. Ja ničím už blčka, hej? No chcem, no. Chcem takú helmičku, takú fajnovú, vyrývanú. A, Je, ahoj. a nedostanes. My nie sme žltí, že? Ne, my jsme, jak se To řekne, je čo robíš taky žltý na zelená. strede? Radko, Zelená. aha, Farební. ty jsi hezky farebný, Ako tuto lol, niekto dostáva ban za nevhodné niky. Ja keď som naházel týko, že hacker 1, 2, 3, jeden dostal ban. Mňa týpek zhodil do vojdu, ja som sa vybustil hore. Ha. Hej, nějaký, hej, ty ve Vex, jdi do píči, ty vole. Poď sem, čurák. hej stoj ty, a taká ľudia, choďte, je večer. Hej, ale já, Ja hej, teda- jdi spát, ty vole, Aha. fakt. Fakt choďte spať. Ja pôjdem až o Jo, 7, keď Kalifo. pôjde večerníček. Kalifo, víš co půjde na to? Až Na večer začátek videa?
Na to o 6 je večerníček. Fakt? To, Jednej. doufám, že to stihnu. Hej, běž, No počkej, kolik znič to hodin? do píči, já nemám Eh, sekiru, 4:30. ty debile, Po kamarádsky. pětej. To stíhám, Chlapí modé. takže stíháme ještě, stíháme CS dať. To je Já jsem debil, rýb. on nemá věc. Bože! Takže Blučko, ideme na ňo. Ja som mal vagin, boss. Ja som mal full dia, ja som mal sadness. Tuto, ale hej, hej, Kora by som dostal k tomu enchantu ako popravde. No a Ne- čo, ne- on poďte na to je tie úplně blúčka. debilní, ty vole. Však iba na tie blúčka. Já mám mal hapek. Ale oni Ako, hej, oni majú moje tento veci. veciček, ako Kora by som si enchantoval, vieš o tom. Unbreaking, Ale ovšak to zabije. respiration. Ty jsme yellow, že? Unbreaking. Nie, Unbreaking. poďte na blúčka všetci. On má A moje ten veci. Mikey. Moje veci. Mikey, nehituj mě. To nepočujem. Ja chcem moje veci z blúčiek, chlapci. Chlapci, veď buďte, veď chlapci, buďte dobrí, veď chlapci, dajte. Hej, veď Ale chlapci, jsem pojďte děvča. na blu. Veď chlapci. A mají Ja tam oba som dva věci. dievča. Tak dievča pod na blú. Uteká. Kade Dole- sú? On sa Doprava tak od nás? kde schoval ten typek. Má čo 8 moje hapek, veci. já ho vidím, je na midě. Kade sú od Tak nás? zabij ho, zabij ho, zabij ho. Kade sú Poď, od ja- nás? on mě zabije. Kade sú od nás? Radko, to si ty? Moje veci. Radko, ale já umřu. Vieš? Neumrej. Ja by som ti dal Ktorý? hilky, keď sa otočíš späť. Fakt? Dáš mi No to? tak som za tebou, no ako popravde. Nie, Ro, prosím ťa. Chceš A, heal? a mojich 50 ľudí nemáš však. Ja ti to, Ne, ja ti počkaj. já chci, Poďme please, odstár- please. Heal? Ja ešte sa prepáč. Díky. Ale že by si mi dal aj boty. To nemám. Ale to je také drahé Aerom... Také Item. drahé Aeromaxky ti neviem dávať, samozrejme. Hlavne si mi Lol. dal dve helmy. Mám pre teba To odešel. Aeromax. Kde si? Melon. Aeromax for you? Aeromax? Já ho nehitnu. Já ho tu hitnu. Od Gucciho sú? No, ty máš Od buty Gucciho. od Gucciho. Jo, Ona jo, jo. je na mieru vyšité. Aha, na Alebo pôjde sa načíte. Mikey. Ahoj Mikey, a on je zmutlej. A nevravel, Mikey, že já jsem toto? zrovna hrál, tak jsem ti to nemohl dát Ale to tak... heslo. No. Ako? Aha, pozri, spím. Taký On má luk, on má luk. ping-pong, Radko, on má luk, Radko. Ty čičo. Ty čičo, já mám 3 hapka. Ludýle, máš toho hýla. Na sekund. Bože, on ma zadzuje v kuse. A to jsme dobře zletěli, no. Zabij se. Idem. Chod. Chod. Hej, Bacha, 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 dojít bacha, do bacha. záhody. Pozor, pozor, pozor. Jak jsem kill, tak nic. Ja miluju offsack. Hej, mám si niekedy také sto, že týpek má proti jumpera, že už sa healne? Díky Radko. Kde ho Aha, zničili? tak to- Vexíčku. Můžete někdo klid, abych si rád naenchantoval. Poďme na blue, serem na tebe. Vy si vzali všechny ty, vole, já na to seru, oni mají ještě Plus oba 3 na dva, kalhoty, ten plus 3 na píčo, chestplate a ještě na bodky, pojď. Hej, nemáte někdo nějaký aj dia věci navíc? Dám, Full dám. po na blue. Mám helmu. A kaj sú búčka z ne? No, ne- to Dole. můžeš, Buď no. hele, máš Jo, to minimapu, tak si můžeš. nestěžuj. Áno, mám minimapu, ale To není na tebe. Hlavne Hej, pojďte na té blučko, vole. Čako teká. A co je to minimapa? To keď nepoznám, je to To asi ti, to GPS, ti ne? neutiahne pocitat. To je Aha, GPS. to jsem nevěděl. Že ty mám No. lepší počítač než vy tady všichni. Teda nevím, co má kom za nevím, co má kom, Až na, nevím, na- co má za tak kom dobře. Blood Hill. Ja? Taký Jak já ročný. nemáš, já. No, taký ročný mám a lepší taký, ako ktorý Osaka. bol už týka reinstalovaný a taký, ktorý má trošku... What the f... a máme rovnaký kom s offsackom, skoro. A jaký máte kom? Roku i Svůj. 7080. Bože, Radko, ten- ale já mám stejné Ako máte internety. grafiku? Já mám 1060. Radko, A ale ty, máme stejné Ovčák? internety. A očak, tam máš jakú grafiku? Je 960, 4 gigovou. Ja mám AMDčko, ja som RIP. Je taky. AMD, Ale jakože procesor. Ale tak, 8 jádrovej. počkaj, ty máš 1060, tak prečo máš tak malé FPS na MC? Já? No, máš 300, ne? Keď Já mám natáčaš. 960. Ja som počul 1060, Ne, to říkal prepáč. Kalifa. Jaj? Ha, čo je ty? Kalifa má Intel HD grafika. Jo. Ja by som, Ne, to má ten. Kebyže na Jak si takú či- nainštalovanú, ako má ne, A stávanú grafiku, ne stávanú, proste Poďte normálnu grafiku. na Jelka poďte už, nie? Nech to dohráme. Ne. Jaj, toto Ja- takúto ja rýchlu hru, idem. takú fast game chcete hrať? Majky, Chcete ale hrať? nezabíjaj nás, lebo ťa musím zabiť. Jenom potom. Mikey, nebo to nebude dobré, to co ti uděláme. Zle bude. Bude zle nedobre. Ano, bude zlé. Bude zle Bude nedobre. zlé. Bude zle. Bude zlé počasí. To už je. A u dnešní předpovědi vás My vítá máme pan tady- Já jsem Radoslav dneska Radko. rozmokol. Ja ničím tvojich. My máme hodně dobrý počasí, až Ako ja som moc dneska velký zmokol, vedro. no.
Jako... U nás nepršelo, ale je zataženo. Ale u nás je právě velký teplo. Nech ho té Majky. Aj pripáč. On je to mě? Dobre. Dobré, zabijte ho. Když jde do mě. O to ne. Jako. Bacha. Počkejte, Dave to jde ničí. Tak to nic, panácku. Panácku, hele panácku, to bylo na nás, neskousej. To, ten je můj, ten je Jako panácku nerovnám na ramena, hej? Tohle na mě neskoušej. Nebo ti ukážu můj skill, lo. No, A dajme ani tomu, žádný že... matiklik ti nepomůže. Tak, rovný 600 coinov. GG, první, Já rovný GG, 736. GG. Já jsem třetí. No, Ty som, vole. som štvrtý, no, o 3 kily, no. 10 kilo mám. To je dobré. To fakt? Hm. Ty jsi vždycky první killer. Kto? Vexicek. On je Ne. hacker, on je hacker. A mám matisk. On je Ah. cheater. A Já víš, se co, postavím. víš, co bude na začátek videa? Srdcem, Jo. srdcem, srdcem. Sršej. Na se videa Kalifa má v pitě sešení. Sršně. Tak já doufám, že vám video líbilo a zatím čus. Čus. Čus, Tak. čus, čus.